Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u čtvrtého pohledu na hru Dying Light a dneska se podíváme na pokročilejší fázi hry. Přesně tak, pokud jste viděli mé pohledy nebo pokud jste se dívali na YouTube na všechny možné let's playe, tak víte, že na začátku hry jste se nacházeli v takových těch slamech, kde jsou ty podivné domečky, všechno je tak strukturovitě uspořádané a všichni tam mají absolutně nespolehlivé střechy. Nicméně nyní se nacházíme v místě, kde to tak rozhodně není. Musím říct, že tato lokace se mi líbí mnohem více než ta předchozí, protože za A vypadá to naprosto perfektně a za B ten parkour je tady mnohem plynulejší. Tím pádem vy, když dokončíte jakousi určitou fázi hry, tak se vykašlete na tu starou cházku, kterou jste nechali za sebou, no teoreticky. A budete tady, co se mi mnohem více líbí. Tím pádem my se teďka prostě půjdeme podívat na to, co se dá dělat a podíváme se na jednu z vedlejších misí. Takže já si tady s dovolením chytnu tady tento ocásek. A pojedeme se podívat, proč se takhle nedá cestovat někam, co já vím, do školy, do práce. By bylo mnohem pohodlnější. Jak vidíte, nacházíme se opravdu v pokročilejší fázi hry, tím pádem je to dost dobře pravděpodobné, že mám sakra práce zbraň. A taky, že mám, koukněte na to. Tady máme bandu šašku, což je celkem příhodné, protože se podíváme, čím bychom je mohli vyřešit. My je nebudeme zabíjet, my je vyřešíme. Když máte problém, tak ho taky vyřešíte. Takže podíváme se na blueprints a zjistíme, jestli čirou náhodou nemáme něco, co bychom jim tam mohli hodit. Mám tady čirou náhodou možnost vytvořit granáty, toxické granáty, ale já myslím, že ty obyčejné granáty budou dost dobré, takže já vyhodím nějakou nesmyslnost nebo smyslnost inventáře. Tohle nebudu potřebovat, vyhodit všechno, buď tak hodný. A teďka si vytvoříme teda ty krásné granáty, kterých bude, pokud se nepletu, 5. Tím pádem já je tak zaspamuju granáty. Tohle je v podstatě novodobý spam, ono samozřejmě, když začala zombie apokalypsa, tak všichni opustili své e-mailové schránky. Nicméně, my tady právě teďka provedeme novodobou verzi spamu, která je mnohem více agresivnější. Tak jo, máme tady jednoho, druhého, třetího, čtvrtého a pátého nepřítele. Hádám, že tady další není. Nicméně tady jakási jahodová pyré party, těžko říct. Ale to důležitější je tohle, tohle a následně tahle ambulance. Tím pádem my se musíme to pokusit nějakým způsobem vyřešit. Mám ještě dva molotovy, následně mám 8 házecích nožů, 10 házecích nějakých středověkých seker a potom lahvičku na rychlejší pohyb, což znamená, tu si teďka napiju, výborně, domácí výroba, kvalitka. A teďka já vyhodím ten speedbooster a použijeme ty granáty. Takže já, pánové, vám tam třem hodím malinkaté překvápko a hodím ho tam ještě jednou, kdybyste náhodou byli jaksi nesmrtelní, což se dost dobře může stát. No a teďka mrkneme tady na pána, který se proletěl a tenhle týpek úplně den jako každý jiný. Oh, tak už mě vidí, počkat, ale tam je jeden sud, jestli vidím dobře. Ano, je tam jeden sud, ale lítací nepřítel, oni tady, kolik vás tady je, jo, já jsem přilákal zombíky, to vůbec nevadí, oni jsou, já ti trošku pomůžu, ať to nemáš tak moc jednoduché a teďka sundám tebe, kamaráde. Hrozně se mi na téhle hře líbí, že když v podstatě, počkat, teďka už tady, ale ne, když v podstatě se dostanete, no výborně, do jisté fáze, tak přestanete být takový slabý zmetek a začnete být relativně silný, silný hráč, co se týče ruci práce, tyhle jsou taky silnější. Co se týče, ježišmarja, trefím se aspoň jednou, co se týče zbraní a schopností, protože jak můžete vidět, i když se nemůžu trefit, mé zbraně jsou dost dobré. Tak já tady trošičku poskáču jako koza a home run! A vás, pánové, taky pošlu do kity. No, jak můžete vidět, s tímhle mečem to není zrovna to nejlepší. Dáme si na ně pálku si zapalovačem. Ahoj panáčku, jak se máš? Dobře, docházejí životy, ale to vůbec nevadí. Oni jsou vážně, vážně silní. A já se tady schovám, tak ne, schovám, dobře. Pánové, dolů, dolů, výborně. A ty, taky půjdeš dolů, ne, dobře, půjdeš dolů. Oni jsou, tohle není dobré. Vy když se přesunete do nové lokace, samozřejmě, nepřátelé jsou taky silnější. Ty pánové, musíte vyhomranovat. A to je termín od dneška. Tak, podíváme se, co tady máme, teplíčko, to je hezké. Bohužel nemůžeme podívat jako v The Long Dark. Tady nemají nic. Dej bože, tady něco a tady lockpicking, což znamená, stejně jako ve Skyrimu, pokud nejste úplné máslo, tak tušíte, jak tohle dopadne. A mám za to, že ne, ne, tak na druhou stranu, dobře. Takže oficiálně jsem máslo, gratuluju mnohokrát, můžete si mě každý rozetřít na chleba. A podíváme se, co máme tady, doufám, že to bude nějaká zbraň nebo přinejmenším náboje, když už nic. Tak, je to jakási disaster package, což můžeme odevzdat, což je relativně fajn. Tak, podíváme se, co tady máme, já jsem tady rozpireoval pár nepřátel, jo, tady jsem byl, následně tady máme nějakou tu zbraň, já bohužel tyhle zbraně už mám tolikrát, že už je, já bych řekl, trošku zbytečné je vůbec sbírat, no a pak tady, pánové, byli někde všude, tak trošku. Tohle, oh la la, inventory full, tak počkat, vyhodíme, co já vím, třeba tebe. Já vím, že bych to měl prodávat, Flying Stars, to zní dobře. Počkat, ale já jsem tady někoho odletěl, ne? Tady jsem ještě mohl střelit, já jsem teoreticky mohl, ups, to jsem neměl dělat, to jsem nechtěl dělat. Třeba se nic nestane. A nebo taky ano. Okej. Ne, já jsem tě přivolal, že jo.
Vypadá to, že jo, i když je to dobrý. Tak, máme tady lékárničky schované v této ambulanci, tím pádem já se tam dovnitř mrknu. A vidíme, že na mapě je jakýsi červený banner. Co znamená tento červený banner? Můj milý diváku, nemám nejmenší tušení. Nicméně, postupem času to určitě zjistíme. Potřebuji nové zbraně. Seriózně, potřebuji nové zbraně. Ženo. No aim. Tak, to bychom měli. Klid. Klid, madam. Já se tady o vás opálím, výborně, tak jsem se hezky zranil. Fajn, že jsem našel tu lékárničku, teď jsem akorát vyrovnal tu bilanci. No a teďka uděláme jednu zajímavou věc. Tady vidíme mrtváka. A pokud jste viděli The Walking Dead, tak víte, že můžete na sebe napatlat střeva, sliny a krev. A v podstatě to, co se stane teďka, je to, že pro ně jste nezajímaví. Oni si řeknou, a ty jsi jeden z nás, smrdíš stejně jako my. Tím pádem já, když přijdu k tomuhle, tenhle zrovna možná ne. To jsou ti speciální, ale jo, i on neví. V každém případě teď jsem tak trošku neviditelný pro zombíky, takže půjdeme se mrknout. Co vlastně je tady ta červený prapor, ono to nezní dobře, ono to vážně nezní dobře, ono to vypadá jako, že to je celkem špatná věc, ke které bych se ani přibližovat neměl. Ale o to je důvod víc, aby jsem tam šel, takže půjdeme tady. Teďka si trošičku zahrajeme na Assassin's Creed, Mirror's Edge a všechny možné věci, co končí na Edge, protože právě teďka ten parkour začíná nabírat na oprátkách. Tak, tady mám bedničku, tak já se rovnou mrknu, co je tady, zase lockpicking, naštěstí lockpicking je moje silná stránka, zalhal jsem tehda. Naštěstí to není tak těžké. Ty very hard jsou celkem těžké, nicméně není to až taková hrůza. Tak, máme tady kladivo, které nevypadá až tak špatně. A tím pádem víte co? Co to tady mám za sekiru, proč jsem si to vůbec vzal, vezmu si kladivo. Tak, co vy tady, pánové? Co to je, tohle? Je to svobodná země, jsme v OK, tak tohle asi nebude Amerika, když si člověk nemůže svévolně procházet po střechách. Dobře, pánové, ale vy jste si jako začali. Vy byste mohli být z fleku Stormtrooperi, páni, vy jste leví. Ty jsi přežil hranu do hlavy? OK, nepřežil, beru. A co, ty jsi jejich velitel? Možná jsem měl říct byl? OK. Padá to dobře, evidentně jsem někoho přilákal. A jedno. Počkejte, ještě stále. Dobře. Tak, půjdeme se mrknout. Co pak máte tady, pa? Já jsem se chtěl podívat zblízka na tady tohle písmenko O, protože to je, zdá se mi, důležité. Můj parkourový skill teďka právě klesl o 30. Tak, mrkneme se, co máte vy tady, pánové. Nic moc. Já si nejvíc vezmu Excalibur, což je meč, teda Excalibur, což je meč, který můžete sehnat prakticky na jediném místě. A zničí se, pokud se nepletu, 7 ranami, ale pokud si dovolíte tento meč získat, tak můžete, nepřátelé, odpalovat do neskutečných dálek a výšek. Což je fajn. Tak, teďka se asi musím dostat, ne dolů, aha, já jsem si nahoru, dobře. Tak se dostaneme dolů, já musím najít nějakou cestičku dolů, možná tady bude vchod. Taky že jo, ok, tak teďka si vezmu, dobře. Teďka si trošičku prohodíme zbraně, protože tady už se přestává hodit. Vezmu si brokovnici. A ano, už mám i brokovnici. Jsme pokročilejší fázi hry. Máme sošku, to se vždycky hodí. Potichu, potichu, potiše. Tak tady máme nějaké si taštičky. Prázdné taštičky. Tohle by mohl být dost dobře save house. Tohle bude nějaký hnusný lokat, nějaká, co já vím, těžko říct, jak to říct. Inside the offices. Ježišmarja, tohle bude nějaká hrozná lokace, jak milá zombíku. Já jsem říkal, že se podíváme na vedlejší misi, ale já jsem se spíš chtěl podívat na ty pokročilou fázi hry se zbraněmi, brokovnicemi. Tím pádem je dost dobře možné, že tímhle tempem, ale ne, nedojde na nic takového. Clear. Clear the radio station outpost. OK, takže já mám clearnout. Já to tady mám vyčistit. Dobře, tak na to budu potřebovat ještě jednu zbraň. Na to budu potřebovat, víš co? Ty dáváš 66. Bože, to je slabé. Tím pádem já si dám tady tohle. To máme tak trošičku. Ne, moje milovaná pálka! Já tě mám rád, holka. Nic si neviděl. OK, řekl bych, že jsi viděl. Dobře, problém je, že mi došly náboje. Již kolik tady je? Tak tohle nesmíme vyřešit normálně, tohle musíme vyřešit takticky. Dobře, tak tohle nebude lehké. Tohle nebude lehké. Protože byť se to může zdát jako neuvěřitelné, vypadá to, že mě tady neradi vidí. Tak, o jednoho méně. Jedna rána, jeden kill, kámo, já nejsem lama, já jsem skill, počkej, já tě chci zabít tímhle. Ne, tak ne, dobře. OK, tak půjdeme zpátky tady do mého oblíbeného výtahu. Tak, tady mě nebudou čekat. Oni si říkají, jo, on počká, on vyleze do toho horního patra. Ne, já jsem bastard. Ten moment, tohle týpka vyřešíme Excaliburem, i když co, asi jo.
Kde pak tě máme? Je za mnou. A no, víte, ale wow, já jsem úplně ohromen. 1800 survival, ne. Dobře, tohle bylo moc pointů, dobře, nebylo to tak chytré, nebylo to tak chytré, já jsem totiž zvyklý tuhle hru hrát v koopu. Když tam umřete, tak vás někdo zvedne. Ok, tak to zkusíme ještě jednou a tentokrát lépe. Vypadá to, že není dobrý, sakra, není dobrý způsob přímé konfrontace, protože co za blázna si do střelného souboje donesen meč, byť je to Excalibur. Ok, oni jsou nade mnou, ti dva šašci. Tady je ten týpek, já jsem se reinkarnoval jako Ježíš a teďka ho půjdu sundat a ten musí mít úplně nejlepší zážitek svého života. Tak. Zvedneš se ještě olala molotovi? Prosím, prosím. Taky tak ne. Nevadí, tak tohle bychom zatím měli, zatím dobrý. Zatím dobrý, řekl bych, že to není až taková hrůzička. Tady byl ještě jeden šašek, ne někde. Ne, on se přemístil. Bill je správné slovo, tak. Kill Bill, tak co tady máme? Alkohol, no výborně, tak jestli mi to nepůjde, tak se tady můžu zpracovat hezky. Fajn. Tady ještě jeden, pode mnou. A tady bude dělat nějakou nudnou úředničinu a najednou se jeho život stane úplně neuvěřitelně zábavný. Výborně, co máš kamarádičku? Vždycky já někoho tak hrozně polechtám, to je úplně legrační. Tak a ještě tady jsou dva, přičemž jeden je nade mnou a druhý ne až tolik. Okay. Proč já se nechávám tak zbytečně zranit? Oh, kruci. Nade mnou, dobrý. Tak, rifle ammo full, já si teda přebiju, aby jsem full neměl, no teoreticky ono to nefunguje takhle, jak jsem si myslel, dobře. Tak ještě jednou bastarda musíme zpracovat a pak bychom to teoreticky měli mít relativně dobře. Relativně v kuse, relativně schopně. Tak, kde pak tě máme? Tak, já myslím, že celkem dobrý. Jak taktika ne, posily právě dorazily do prčic. Jak tak na tímhle uvažuju, tak tohle není ten quest. Ten radio station, to je trošku něco jiného. Páni, ti jsou urputní, oni jsou ochotní zničit si svoji kancelář. Dobře, asi není nejlepší zvát se na tu skleněnou zeď. Aby mě dostali. Tak ty máš vítr, kámo. Dobrý, tak přebijeme si. Bohužel je tady Syrak Dary, nebo Devastator 3000. Který... No jako já to nebudu říkat okrajově, já prostě kdokoliv má zájem, tak já ho tady zpracuju, že jo. A ať už to není kulkou nebo asi tím přístrojem, no tady to hezky voní teďka po tobě, děkuju mnohokrát. Nevím, co si jedl a nechci to vědět. Wow, tak tebe jenom proto, že máš legrační účes. A pistoli v zadku! Kdo to kdy viděl? Tak tenhle týpek je taky pode mnou, dobře. Tady jsem. Co pak jsou tady všichni úplně slepí? Tak, výborně, vyčistili jsme to. 10 tisíc! No to si děláš ze mě bžundu! Já jsem vážně dostal 10 tisíc? To je dost. To je dobré, protože to je velmi dobré, tak jo. Teďka se musíme, vyčistili jsme to tady, tady asi budou i nějaké věci, tak to tady v rychlosti projdem, protože, no tohle vidět už ani nechci. Nicméně, hádám, že tady, no vidíte, tady dokonce nějaký ten relief site, což můžeme dát někomu a nám za to dá nechutně moc bodů. Pak tady máme další alkohol, já se nedím, že stříleli tak strašně. Tady si dokonce vybudovali nějakou základnu. Medium, tak to tady taky otevřeme. Ne, výborně. No a vzhledem k tomu, že jsme dostali 10 000 zkušeností, což je celkem dost. Káva, výborně, já jsem čekal alkohol. Což je celkem dost, tak my můžeme krásným způsobem, my můžeme krásným způsobem zanedlouho získat level 12 a to je přesně to, co jsem chtěl ukázat. Na levelu 12 totiž získáte jednu úžasnou věc a to je grappling hook, neboli jakýsi ten hák. Díky kterému se můžete pohybovat. Ok, nesmrtelný. Fakt, to mi jenom neuděláš. Dobře, já jsem parkourista, nevadí. Takže tím pádem, já už to tak trošičku tady stáhnu, protože není důvod tady nadále. Já vím, že jsem asi prošvěl nějakou neuvěřitelnou věc tady. Ale já myslím, že to nejlepší už jsem viděl, takže to je v pohodě. Takže já myslím, že... Jak jsem se sem vůbec dostal? Výtahem? Jak jsem to udělal? Já popravdě ani nevím. Jo, takhle, já jsem, nebudu používat schody, ne, já prostě výtahovou šachtu a pokud tam by výtah prostě nej, tak si ji otevřu. Okej, v pohodě. Já jsem s tím celkem spokojen. No a teďka máme tady dobrou věc. Nebudou tady jasně nepřátelé, teďka už je to můj save house, já jsem to tady tak vyčistil, že oni si řekli, okej, tam už nejdem.
Tam už nejdem, ale v mém safehouse nefunguje jump drink, crucifix, nevadí, nevadí. Takže tady se můžeme vyspat, pokud budeme vysloveně se cítit nějak osamoceně. A můžeme vidět, že tady jsou osny, tady jsou nějaké dráty, tady to je pěkný domeček, to jsem rád, že jsem se k tomuhle dostal. Tak a půjdeme se teda podívat na nějaký ten pokročilejší, ne pokročilejší parkour, ale prostě na parkour. Tím pádem, kam bychom šli? Ale ne, copak si to, já tady přicházím o kvalitní morbidní akci. Tady. Tohle, no, jako, to je takový pohled, který se nenaskytne tak často. Tohle jsou dva. A gun, což je lehčí. Tohle jsou dva a tohle je, jak on se jmenuje? No prostě nějaký úplně magor. Takže já mám, pánové, tady pro vás jednu věcičku a to je granát. Tenhle týpek má zbroj. A já mám evidentně perfektní mušku. Neutíkej od toho granátu, no tak. Co já musím nyní udělat, je to, že já je musím zabít. No jako nemusím, ale teoreticky můžu. Jako asi já... Co to tady slyším? Jak kdyby mi tady někdo loupal perníček. Ježiši Kriste, fakt že jo. Můj bože. A nejenom jeden. Tak, kamarádičku, já ti teďka ukážu kom... Neukážu. Dobře, já udělám to, co si vždycky dělám hrozně rád, to je tohle. Ok, ale akorát nepoznávám levou a pravou stranu, to je tak trošku průšvih. Tak pojďte, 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 pojďte. Pojď, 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 pojď. Kousím je, au. Ten chlap má problém, já mačkám. Dobře, kašlu na vás, pánové. Kašlu na vás. A dolů! Ok, tak ne, tak teďka. Dolů! Dolů. Kolik vás tady je? Dobře. Čas na Excalibur. A home run! Whee! Tak, čas. Ne, au. Kolik vás tady je? Já jsem, jako, koukněte na mě. Jako, ten můj level v parkouru je 16. Ten můj level v boji je 12. Což o něčem vypovídá, já více běhám, než bojuju. Máte tam posily! Přichází imigrační stéra zpátky tam, pokud se přišli vyvandráci. Já jsem ho trefil! Já tomu nemůžu uvěřit, já jsem ho seriózně trefil. Teda to bylo samozřejmě schválně. Tak, já si tady otevřu tady ten nesmysl. Bylo by fajn, kdybychom zabili, no ne, ne, nevíte co, já prostě půjdu. Kašlem na tyhle dva, protože tyhle dva nejsou zase tak moc příjemní. Ale kriketová palka, ne, ještě k tomu to není kriketová palka, to je tím, že vím o sportech toho tolik. Tak, tady máme kabelos, takže se prostě půjdeme proběhnout s mečem v ruce. Co lepšího, než tady tohle. Ok, já tak to jsem zrovna nezvládl, jak vysloveně precizně, ale to nevadí. Mně se hrozně líbí, jak jsou tady všude ty cestičky a tak dále. A ono to tak trošičku jako, ne že nedává smysl, ale ono to dává smysl, sakra práce. Ti parkouristé si prostě z tohohle města udělali svoje hřiště. A proč? No protože sakra práce autobusy už nejezdí. MHDčko tak trošku má zpoždění. A my se tím pádem musíme dostat zpátky. Tak jo, opět budu něco čistit, už zase. To je stéra, myslím, že otevřít smeták a stéra dohromady. Slevy, pokud chcete vyčistit skvrny od krve. Tak půjdeme se podívat tady dovnitř. Já hádám, že tady budou. Dobře, já si přebiju. A vzhledem k tomu, že tuším, jaký jsem máslo, tak si nevykraftím, nemám nic. Ale máme tady lednici. Takže tady máme kávu. Kdo by dával kávu do lednice? Co to je za lidi? Chlebník, bohužel nefunkční, následně tašník, taky nefunkční. No sakra práce. Tady se nedostanu, tak to je. Tady nějaká tajná. Tady nějaká tajná lokace. Mně se hrozně líbí, že na to prostě v téhle ze nemusíte mít plán a prostě můžete jít a dělat věci. To je přesně to, co se mi líbí. No tak fajn, tak jsem sebral mouku, no tak to je úplně žužo. Nic víc. A tady krabice, ve které je. No jasně, jakási čepel a telefon. Dobře, takže tady nic moc. Vy v této hře prostě můžete zapnout a nemít ani moc velký cíl, ale prostě ono se vám to nějakým způsobem podaří. Tak já potřebuji nějaký. Tohle potřebuju. Perfektní, bacha na ty osny. Voda má noční můra. Co ty tady? Počkej, já potřebuji uni. Já potřebuji, tak tady asi to nepůjde, že? I když? Dobře, nepůjde. Napadlo je to zamknout, ok. Tak musíme najít cestu dovnitř. A vzhledem k tomu, že parkourista stéra vidí skulinku. Ok, skulinka. Nicméně skulinka nevede tam, kam jsem původně chtěl. Ahoj, pánové. Prosím, nekousejte mě. To je trapas. Tak. Jak se k vám mám dostat? Já myslím, že tady. Tady je lékárnička, ale tady je taky moc, ne. Co to sakra práce bylo? No já to nechci vědět. To jsi byl ty? Je to ten rychlý. Ok, tak jo, jdeme ten vchod a...
Myslím, že jsem ho našel. Dobře, a teď musím možná celé zase obejít. Ježišmarja, nevadí. Aspoň to není tak jednoduché. A teď pozor. Ano, jsem na to přišel. Trvalo to, ale přišel. Tenhle meč je na nic, absolutně na nic. Jeho damage je nulový. Nicméně to, co on opravdu dělá, je to odražení. To znamená, já je odpálím. A to může být buď to smrt pádem, smrt nabodnutím, anebo smrt znechucením. Serak tady přestane furt odpalovat. Což znamená, OK, tohle, tenhle meč je v mém repertoáru. Tohle mám rád, tuhle zbraň. Proč je tady všechno takové namodralé? Tak jo, potichu. Teďka nevím. Jsem tady prohledal odpadkový koš, našel jsem si svačinku a nějaký metal part. Já teďka nevím, jestli bojuju proti zombíkům nebo lidem. V každém případě se radši vyléčím. Dobře, já se ještě popapám večeře, tady se hodí. Taky nic, ok. A jo, takhle, no dobře. Tak jo, tak já teda spolknu tu svoji zbraň a začnu tady dělat psíkusy. Tak, to jsi nemusel, ale tak jako zase to nevím přijáně, co ty na to. Já myslím, že jo, tady. Tak. Dobrý den, je někdo doma? Jestli tady budou zombíci, tady jich zas bude. Ok, já tady otevřu, doufám, že tady bude nějaký plamenomet nebo nějaký napalm. Ale ne, oni mi tady dali kafíčko. Tak jo, potichu, potichu, potichu. Tady to vypadá, že to zažilo už nějaké lepší chvíle. Pozor. Já vůbec nevím, jestli... Ok, musíme zjistit jednu věc. Jestli v boji je nějaký silent touchdown, nebo takedown ještě lépe. Touchdown, to jako vzhledem k tomu... Takedown. Jo, tak to přesně, to přesně nemám. Takže já to tiše dělat nebudu, já to budu dělat opak tiše. Já to budu dělat hlasitě. Tak. Kamarádi, pojďte. Jsem tady já, mám ještě nějaké ty granáty? Mám dvakrát molotov, no tak to je smutné, že nemám žádné granáty. Nicméně můžu vytvořit toxické granáty. Jako už to samo o sobě zní dobře. Protože vy musíte sbírat kytičky. Tak, já si teďka to jenom přehodím s dovolením, kde pak to máme, už to tam výborně mám. Co ten týpek tam stojí, už jsem ho přestal bavit? Víte co, já ho vytoxičím. Páni. A ty to vůbec nic nedělá. Proč se tomu říká toxický granát, aby se měl jmenovat zbytečný granát? OK, ale tak to chci nazvat tohle. Doufám, že to není nějaký politický protagonista. Tak opatrně, větráčky jedou, to je dobré. Ahoj. Ono asi není nejlepší nápad střílet jim do té vesty, ale tak jako... Já bych se na tomu vykašla. Proč si nemůžu vidět zbraně jako jak se hra jmenuje Borderlands, ten Berserker nebo jako, to by bylo fajn, bych tady chodil, jak drak, zlatá deska, podobná deska byla vyslána do vesmíru, pokud se nepletu, kde my vlastně jsme. Tak, ne, tady výborně, tak prosím nějakou bombu, příruční atomovku, nebo kladivo, to je dobré kladivo, ježiš, ale to je vážně dobré kladivo, mnohem lepší než většina věcí, které tady mám, tohle je zrovna dobrá věc, tohle taky. Tahle baseballka je už mám od začátku hry, já mám k ní citovou vazbu, ale myslím, že je na čas, abychom se rozloučili, měj se krásko. Doufám, že se asi někdy potkáme, ale tentokrát v lepší verzi. Já si ty zbraně, ne že nevylepšuju, ale já fakt moc nebojuju, já spíše dělám spoustu dalších věcí, a to je běhání, skákání, kopání, sbírání těchto úžasných věcí, které mi dají tolik zkušeností, že mi z toho bude zlé a tak dále. Tak zkusím ještě jeden toxický granát, třeba jsem ho nepochopil. Máme tady hnedka prvního kandidáta, testovací subjekt, chytej kámo. OK, to bych musel umět střílet! Ještě k tomu házet. Dobře, tak to vyřešíme po staru. Tak, a teďka stejně bych chtěl otestovat. Na, prosím, řekni. Prdele práce, tam bylo sklo! OK. Krok číslo jedna. Rozbít sklo. Krok číslo dvě. Dát mu to. Co tam je za robotického pavouka? Co to s tebou udělalo? Budeme ho sledovat. Takže subjekt vykazuje známky kašle. Má na sobě jakési červené čárečky, vypadá to, že hoří nebo smrdí. Tak to posral. OK, tak ty granáty jsou spíš takové stunovací granáty, kdy nepřítel má na chviličku pauzu. To vypadá jak váš nějaký. To je. Ježíš, já chci ty mikrofony! Jaká radiová stanice? No tak logicky, že jo, je to radiová stanice, ale tenhle vypadá hezky. I to rameno, kurňa. Milý Ježíšku. Tady stéra. Zase. Tak vypadá to, že nějakou začnou část jsem vyčistil. Můžu vytvořit novou věc. Ale hádám, že tady tohle nebude jen tak, jako tohle nebude celé.
Myslím, že za chviličku přijdou posily a řeknou, ty jsi nám zabil naše sestry. A já řeknu, to byly sestry? To byly sestry, ty prase. Tak já tady asi ještě ošetřím, dochází lékárničky, to nikdy není dobré. Nezískal jsem nějaký alkohol, aby jsem, a jo, můžu výborně, další lékárničky. Lékárniček totiž nikdy není dost. Potichu, potichu, potiše. Výborně. Gáza. Pásmo gauzy, tak hard, pozor, tohle to už není sranda tohle. U tohle se musím mračit, aby to fungovalo, protože to je hard. Takže já tady zatnu mračící svaly, hotovo, funguje. A nůž, kuchyňský nůž na cibuli, výborně. Ten jsem si vždycky přál. Tohle buď to pseudo umění nebo místo vraždy, těžko říct. Okej, tuší, že tu jsem, výborně. Tady máte ohýnek, pánové. Lord vešeho ohně. Tak, ještě jeden vzadu, dobře. Já jako nevím, kde jsou, já spíš stream po těch světlech. Au. Řekl, pánové, já jsem parkourista, nejsem nějaký žoldák. Nejsem mariňák, sakra práce, takže byste mi to mohli udělat trošku jednodušší. Ale jako oni jsou, oni mi to dělají tak už dost jednoduché. Oni jsou tak leví a tak neschopní jakékoliv spolupráce, co se týče týmového přepadání, že to je fakt hrůza. Tak prosím, lékárničku, ne, ne, samozřejmě, že ne, tady už, jenom jedna část. Jak kdybyste si chtěli koupit čokoládu a oni vám dali jenom normální kakao, zbytek si ji dodělej sám. To je hrůza. Top. OK, beru zpět s tou taktikou. Tak, 220, to je dost. Tak, pánové, nechci říkat, že se nemijete, ale když se mijete, tak hezky voníte, to jako to se musí nechat. Tady jako to, já jsem dostal hlad normálně. Tak co mi dáš? $56. Co mi dáš ty? $31, ty jsi byl nějaký taky škrt. A ty? $66, vítězem se stáváš ty. Tak. Tohle je spíš útočný díl než parkourový, to je úplně zajímavé. Tak, tady nějaký levák, který neví, že by si měl se nadkryt. Já se vyléčím stále, totiž někoho slyším. Byť jsem tady vyvrazil půlku populace, já vím, kde to jsem. Tak co ještě mám? Nože? Sekiry? Tyhle, co já jsem za překupníka? No tak to byl bezvadný hod. Ale fungoval! Není důležité, jestli to vypadá hloupě, důležité, jestli to funguje. Což v tomhle případě funguje. Tak a ještě jeden. To je přímo tady, a kruci. Tak pojď. Já jsem tam zničil nějaký počítač vzadu, ne, na čem teď budu hrát můj milovaný Dying Light. Co jste čekali, Minecraft? Vy jste cháska. Tak jo. Uděláme to takticky, uiii. Ale nebo moc takticky, bylo to efektně. Skončí to někdy, kolik tam je? Ok, kopírka, můj nejlepší kamarád od dneška. Tak jo, zabijem to. To nejzdělím tohle týpka, který vypadá jako idiot. Pak toho s tím ošklí. Co to tady? To televizi odporuje gravitaci? Já vím, že oni dělají ultra lehké, ale já jsem nevěděl, že ta váha může být v mínusu. Jsem fakt celkem poslepu. Přestaňte po mě házet ten alkohol, ten jsem si mohl vzít. A udělat si z něho vlastní alkohol, než by ho vypil. I když v téhle zombie apokalypse by to nebylo, tak hádám od věci. Co? Tak tomu jsem zabil levou část jeho těla. A to je týpka s hnusným účesem, co si nechali nakonec. Jak krásně tematické. Tak co je, kde seš? On se zabil sám? On se za... Co jsi tady dělal? Jak se... On se za... Co fakt střelil do hlavy sám? Tak to je teda pěkný žádlo. Nicméně, to co máme je... Já nemůžu uvěřit tomu, že jsem to dokázal. Survivor rank 12, díky kterému se můžeme posunout na třetí část. Pozor, třetí část Survivor. Díky kterému získám grapplingu. Potom je tady ještě jeden speciální, který se otevírá na vraci 400, což znamená, že tohle jsem legenda. Teďka získám speciální, byla prostě úplně boží, úplně boží. Tohle máme i u parkouru a na to bych se chtěl podívat. Takže mám grappling hook. Ano, nicméně, těžko říct, jak se používá. Aha, už vím, jak se vytvoří, tak jo, zkusím ho vytvořit.
grapplingu. Tak co? Tak co? Dobře, nemám, ok. Zkusíme jít za tím Quartermasterem. Já si tady prohodím pár věcí, kde pak to máme. Máme tady, počkat. Já potřebuju to pitíčko, kde pak ho máme tady. Dáme si ho sem. A jdeme teda za tím Quartermasterem. Tak jako, ok. Už funguje i výtah, no bezva. Takže půjdeme do nějaké vejsky. Já myslím, že Quartermaster nejbližší je, no těžko říct kde. Sakra práce, já upřímně nevím, kde je. To není dobré. Ale já chci ukázat na grapplingu, já nevím, jak bude fungovat. Doufám, že bude fungovat na, že to bude na ječku. Jo, všechno v pohodě. Tak, získali jsme nový outfit, tak se mrkneme, jak to vypadá. Scout? Bože. Já mám toho, no, bruslaře. Ale jako upřímně, ten Survivor vypadá pěkně. Scout vypadá, to je takový ten klasický rusák s teplákama a tak dále, takže já se nechám. Zkusíme najít nějakého Quartermastera. Já totiž, ne, že neznám tuhle mapu, ale upřímně, bylo by lepší, kde pak máme nějakého Quartermastera. Je tady vůbec nějaký, tady máme. Nejbližší Quartermaster. Tak, stávám o něm Marku. A jdeme se tam mrknout. Ok, jak se odsud dostanu? Ale ne, prší, to bude klouzat. Nevadí, já se napiju. Napiju se tady. A podíváme se, jestli můžu skočit tady. No jako skočit můžu vždycky, že jo? Otázka zní, jestli to je chytré. Ne, no ok, tak asi už nemám na výběr, dobře. Tak, uhni. A doslova, když říkám uhni, tak já to myslím vážně. Uhni. A on za dva dny uhní. Tak dáme si boost a jdeme rychle. Rychle se tam jdeme podívat a zjistíme, jak to vypadá s tím grappling hookem. Uí, to je tak krásné. To mi se tak líbí, jak to pošasí. Ráno, když je mlha, večer, když prší. Ženská, když se na vás sápe, to je prostě boží. Ne, voda ne, voda ne. Já nemám na vodu. Když si tady na mě teďka něco šáhne, tak dám ale v 4 a utíkám od počítače. Díky bohu. Ahoj, prosím, nech mě. Tak. Tady si zkusíme mrknout. Já se omlouvám, že vidíte trošičku rozmazaně, ale to je tím, že prší a já jsem si zrovna nevzal brýle. Ok, co to tady dělám, ale budíš. Tak. Tak, vidíte, jak je to krásně neuvěřitelným způsobem plynulé. Hrozně se mi líbí, jak to jede samo v podstatě. Ne, jede samo. Samozřejmě je důležité, aby to někdo řídil. Budu v tomto případě asi já. Nicméně je neuvěřitelně fenomenální, jak oni zvládli ten parkour udělat vlastně něco, na co se těším. I když je to taková překážka, to běh přes překážky, ale je to něco, na co se vždy po každé těším. Což je jako myslím celkem pěkný výkon. Tak, kde je ten týpek? Dobře, tak jako, tak to zjistíme tady, tak podíváme se. Haló? Tak tady ne. Musíme na střechu se mrknout, jestli tady není nějaký tajný vchod. Dobře, tady taky ne, ok. No, vidíš to. Ahoj, kamera. Jseš můj, že jo? Čus. No, hurá, to je taky mňovná, aha. Tak. Pojďme. Ahoj, Quartermastře. Čau. Spike? Sakra práce, kde je Spike? Pryč s Spikem, potřebuji hook. Dej mi hook. Tak, tady máš ten drop, co jsem našel. Oh, můj bože. Ale potřebuji hook. Grappling hook, oh yeah! Jinak si vezmu tady všechno, protože já jsem takový trošičku na hamoun. A teďka, jak použijeme hook? Tak jako, co jste vyrostli, když už teď kreslíš pozdech? Ok, tak teďka se podíváme na skills a zjistíme, jak použít ten hook, protože to mě neuvěřitelně láká. Tak, nevím, dobře, tady to není napsáno. A věřte tomu, ono je to jednodušší, než se mi zdálo, no tak to je teda sranda. Tak se podíváme, grappling hook, která by měl fungovat podle Wikipedie jako... No tak to je teda marast. Ježmarja, tak to se mi líbí. S tím jsem spokojen. Funguje i proti zákonům gravitace? To si píš, že funguje. No tak to je, ok, na to si zvyknu. To bude v pohodě. Samozřejmě tento hook nemůžete používat během nějakých těch race challengeů a tak dále. Nicméně, myslím, že je to celkem v pohodě. Přebíjíme grappling hook a zkusíme to ještě jednou. Tím pádem pohybuje se to podobně jako zombík, což znamená, že vy jste není neuvěřitelně mobilní a můžete si dělat v podstatě co chcete. Jde za vámi zombie, už vám to leze krkem, nebojte se, použijte stera, který ho hook 3000, akorát nesmíte být úplný magor. Já vám mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.